No tak oni jsou tam na to jaksi důkazy, že to tam vlastně vzniklo, no ale všem. Je tam nějaká prostě veliká magie, jo, ty prostě západ slunce je jak z nejkýčovatějších svatých obrázků, je to uchvatný. No a co ty jsi měla za program, tak ty manželky diplomatů dělají nějakou charitu, nebo co dělají? No mají za úkol vlastně na nějaký neoficiální platformě se setkávat a udržovat přátelské vztahy s ostatními zeměmi. Ano. Takže jsem chodila na jógu s Japonkou, Holanďankou, Makedonkou, Turkyní. Bylo to bezvadný, měli jsme dva kluby takový, takže se třeba i jako chodilo po těch rezidencích a navzájem se vařilo a dělali se přednášky a já jsem tam samozřejmě začala cvičit amatérské divadlo. Jo, oni byli nadšený, jak jsme dělali Shakespearea v angličtině, jenomže já jsem, potom jsem se rozhodla, že vlastně jako herečka bych taky měla trošku divákům představit tu zemi, která tady nemá dobrou pověst. A mě to bylo hrozně líto. Když jsme tam odjížděli, taky učitelka angličtiny řekla mý dceři, že tam bude bez wi-fi a v bunkru. Pravda je, že jsme první Štědrý den strávili v bunkru, ale to bylo proto, že byl poplašný poplach. Jo. A my jsme, jak jsme byli vyděšený, tak jsme běželi s dekama a s kaprama a s rybým salátem a s dárkama, s bramborovým salátem do toho krytu a to byla jenom zkouška. To je tady každá středa, jo, ta sirena. První středa v měsíci. Tak my jsme letěli do bunkru. No ale počkej, to byla učitelka ze základní školy? Učitelka ze základní školy. No tak to ještě jde. A učila angličtinu a říkala, depak, tam nejezdi, tam prostě budeš v tom bunkru bez té wi-fi, zemi, která je nejvíc high-tech na světě. No to je high-tech, no. No ale tak to jsi tam vlastně žila dost naplno, možná víc než tady, vy? No a pak jsem tam právě připravovala a natočila cestopis. Jo, to jsem někde četl, že jsi dělala cestopis pro Českou televizi, ještě pro Primu taky, nebo? Ne. Ne? Ale můžou si to koupit, když budou chtít. A pro Českou jsi to dělala? Dělala jsem to pro Českou, a protože vlastně v Čechách tady od Izraeli skoro se nic nedá dohledat, tak jsem vlastně všechny ty místa objela, nafotila a přemluvila jsem svého syna, který je tlumočník a překladatel, aby vlastně jezdil se mnou, protože já se anglicky domluvím, ale ne jako tlumočník a překladatel. A vlastně jsme to rok připravovali a pak jsme to v době koronaviru natočili s malinkatým štábem a natočili jsme z plánovaných 10 dílů 9. Jeruzalém jsme nestihli kvůli koroně. Ten syn tady sedí a je svatý muž, protože vydržet rok s matkou připravovat cestopis je skoro na potlesk. Tak záleží, jakou má matku. No právě. No, ale tak ty říkáš, že bys tam nejradši zase odjela? Jo. No a tak teďko tady budeš muset chvíli vydržet, asi nejen kvůli mamince, ale protože tady je zavřeno, ale v Izraeli taky je zavřeno. V Izraeli jsou zavřený hranice a bylo roztomilý včera, zrovna tam vyšlo v novinách, že nějaký mladý pár dostal 4 pokuty během odpoledne, protože tamto policie poměrně hodně hlídá dodržování. Oni mají teď už jenom 7 000 za den, měli skoro 10 000 za den případů. A ten pár dostal pokutu, protože leželi na pláži. Na pláži se nesmí ležet, ale pouze sportovat. Pak šli do moře, sedli si do moře. V moři se smí jenom plavat nebo surfovat. Počkej, ale další v době korony. Teď, včera. No ale jenom v době korony. V době korony, no jinak tam jezděte. A pak je nachytali policajti, že se líbou bez roušky. No a čtvrtou pokutu dostali, že v podvečer šli na romantické místo a nedodrželi 2 metry. Počkej, to byly, mě zajímalo, to byly ty samý policajti, co to všechno samý šmírovali? A ten samý pár. To za nima lezli celý den tyhle ty policajti, jenom aby je upokutovali k smrti úplně. Asi jako výstražně. Jo, no ale oni to teda tvrdě vyžadujou, že jo? Takže to zaplatí a zaplatí dost. No skoro 20 000 dali za tu pusu. Za tu pusu, jo? No tak dohromady, jako za to. Ty hrátky, pusu a pak to finále. No ale tak, pak jsou tam ty ortodoxní, ty jako to odmítají trošku, ty chodí do modlitebny a berou to jako boží. Jak kdo? Jak kdo, no. Oni jsou taky různý druhy těch ortodoxních, že jo? Podle klobouku je třeba rozeznáš. A ty už to poznáš podle klobouku? To ne, protože jich je hodně, ale nejsou, opravdu nejsou všichni tak ortodoxní, takže třeba v synagoze u nás na náměstí, my máme za domem, tak tam mají modlitby a mají mezi sebou takový ty, jak jsem říkal, ty oddělení. O oddělení, jo, takový desinfekční. No. No. A teďko jsi se vrátila a hned si se pustila teda dokument, ten si dodělala a pustila se do hraní. Pustila. Jo.
Točím teď seriál pro Primu, jmenuje se to Hvězdy nad hlavou, kde hraju manželku Vaška Kopty, který má zrovna koronavirus, ale to nehrajeme, on ho má. Já vím, no a tak on už možná bude z toho. Já jsem to viděl, že to má. On tak jako nadával těm, co říkají, že to je rýmička, protože jim psal od někud, jsem viděl v Leže, že to teda rýmička není. Ale tak to je takový udělal, no tak to si, ty jsi to v Izraeli už nezažila vlastně, ty jsi odjela ještě. Zažila. Já jsem právě zažila v lednu zavřený hranice. To se zavírali pro nějaký státy Asie a začínala do toho od února padat Evropa a od února už nepustili nikoho z Evropy. A Češi byli poslední, kdo vlastně měl zakázaný vstup a poslední letadlo z Tel Avivu do Prahy letělo 13. března a tím se vracel ten náš štáb. Aha, ten štáb. No jo, pak... Ale to výborný, pardon, protože my jsme točili na památkách, kde vůbec nikdo nebyl, jenom Česká televize. Jo. No ale a nebála ses teda třeba aspoň večer takhle, to jsi nikam nešla? V Izraeli nebo v Tel Avivu? Čeho bych se měla bát? Já se ptám, nevím, ne. Na čeho bych se měla bát? Tak člověk má takovou představu z těch informací, které dostává, i když lidi, kteří se o tamtud vrátí, mluví jako ty. Ne, tam opravdu, oni jsou, zaprvé tam to náboženství je dost silný, takže oni jsou takový rodinný, takže se tak jako, ty tlupy většinou je rodina, protože mají tak jako, já se svýma 6 dětma jsem tam nic, tam mají třeba 12 dětí, 15. Ale oni jsou strašně milí, strašně v pohodě, strašně přátelský. Je to, já jsem si vždycky myslela, že jako v Itálii mají rádi děti, no to se nedá srovnat s Izraelcema. Ne. Jako židovský děti jsou, to je opravdu dar boží a ty můžou všechno. Dělají všechno na té pláži, zlobějí, válej se a pak z nich vyrostou skvělí ajťáci. No možná, protože se válej na pláži. A tyhle ty IT technologie, tak to se tam nějak projevovalo třeba na Wi-Fi? Wi-Fi byl problém, nebyl? Ne, ale tam je všecko vlastně na koloběžka, tak to už zase tady taky, ale všecko, prostě všecko je přes aplikace. Jo. Památky, všechno. No jo, tak to je jedna z věcí, v kterých oni jsou jaksi hodně disponovaný, ale nějaký komplikace z toho, že ta země má určitý specifika, vznikají, ne, když tam takhle přijede Češka? Žádný? Ne. Jako v rámci náboženských zvyklostí šábez, když je... No, tak to je bezvadný, to je volno. No, to je pátek od západu slunce. No, to je skvělý. Já vím, ale tak oni některý zas protestujou, ty náboženský, proč tam ty to nedodržujou, že jo? Tak to je jenom, jakože Tel Aviv je braný jako hříšný město, že ano. Je takový hodně evropský, takže nejezdí třeba městská doprava, v sobotu nejezdí městská doprava a třeba v těch hodně ortodoxních hotelích mají speciální šábesové výtahy, protože v době šábesu oni nesmí mačkat tlačítka a vlastně je vypnutá elektronika, televize, počítače, ale některé rodiny to obcházejí a než zapadne slunce, pustí televizi. Ano, anebo mají spínače, co jim to zapnou sami, že? A ten výtah zastavuje v každém patře, ale oni jsou tak strašně přátelský. Tam je úplně jedno, jakou řečí mluvíš, odkaď seš, protože všichni mají babičku z Jamajky, dědečka z Polska, takhle jsou namíchaný, no. Takže oni tam vlastně je úplně, tam je taková, tak jako... Směska. Ale taková pohoda, protože vlastně všichni jsou odevšad a všichni jsou zvyklí k toleranci. Tam prostě v Haifi je 5 náboženství vedle sebe, že je naprosto v klidu. A tak neříkej, že na blbou prodavačku tam nepadnu, jako. No, možná bude z Ukrajiny. Jo. Ale jako Izraelci, ne, prostě ne. Ne? Ne. Tak oni, a taky jsou tam Arabové, že jo? Tam žijou taky. No, ale tak ty jsou taky hodný. Já vím. Ty tam žijou s nima. S tím, ale já už nemůžu mluvit víc takhle. Proč? Proti diplomatickým zvyklostem. Proč jako? Ne, já prostě opravdu jsem tam za ten rok a 3/4 nenašla jako nic, proč bych se tam bála jet. Ne, tak jsi zamilovaná. Já jsem zamilovaná. Zamilovaná. Takže my jsme spolu měli, jako plánovali, že spolu půjdeme do Řecka na Santorini a ona už si pořídila ty bílý šaty a ten klobouk. A zrovna se zkoušela jako u zrcadla a já jsem se díval na letenky na Santorini a najednou tam na mě bliknul reklamní banner Indie 9900. Tak jsem tak zeptal, hele, a co kdyby jsme jeli místo Řecka do Indie. A ona, která byla s rodičema jenom v dětství někde v Itálii, taková prvocestovatelka, řekla, a můžu si tam vzít tady ty šaty a ten klobouk? A já jsem nechtěl teda lhát už tenkrát a říkal jsem, no vlastně jako
Proč? Říct si to můžeš, no a když ona tam potom přijela a viděla to, ještě jsem kamarád ilustrátor mých knížek se svou ženou, a když to holky viděli, jak vystoupili z letadla, viděli, jak se nás každý dotýká a nabízí nám tuktukáře, taxikáře, ať si jdem s kým sednout, tak žena mýho kamaráda jako úplně se zhrozila, říkala, oni nás chtějí všichni okrást, znásilnit a zabít. Já říkám, i znásilnit, všechny, znásilnit a zabít. A že s nimi jako nepojedem. Ano. A já jsem říkal, jako, to chceš jít pěšky z letiště? Jo, nikam, tak jsme šli pěšky z letiště až do Dílí a to byl zajímavý zážitek, že jsme to třeba... To šli celý rok, jako, nebo? Ano, v podstatě. A teďka, ale moje žena byla úplně v klidu, mé budoucí žena. Takhle si držela toho baťohu a furt se díval upřeně na zem. Pak takhle jenom občas tak jako se podívala tam a řekla, kdo tamhle to prosím tě, já co dělá? A já říkám, já nevím, pána si potřeboval na velkou jako. Já a potřebu. Pak jsme šli a on říká, a tamhle se děje co? A já říkám, asi pán jako umírá, tady to Indie, takhle to tady jako je. A on, pak jsme šli okolo jakoby nádraží. Zážitková turistika, no. Ano. Žebráků a vím, že to na ní dolejhlo a když jsme šli do hotelu, tak byla skoro úplně jakhle zhrbená. A měla ten klobouk. Když jsme se rozdělili svý ženy a já jsem říkal, Dalibore, ty si nějak Olinku zpracuj a já zkusím nějak uklidnit Janičku. On říká, myslíš, že to jde? Tak jsme přišli na pokoj a u nás byl klid na pokoji, protože tam úplně jakhle sklese seděla a jenom se takhle podívala na tu postel a říkala, můžeš mě říct, co tady to je za skvrny? A já říkám, není, já nechci lhát, tak říkám, asi nějaký tělní tekutiny, jako, nebo... To je hezký, že jste to řekl tak nobl. Jo, a já říkala, a můžu tě poprosit, kdyby si to šel vyměnit na tu recepci? A já jsem říkal, jako, určitě rád, jako. Rád. Ano, ale tady perou chlapy, to bude stejně nejhorší. Ale budeš hodný. Jo, tak já už jdu. Tak jsem šel, příběh jsem za holku nahoru s povolečením a ona takhle tam rozendala na tu postel a říkala, můžeš mě říct, co je tady to? A říkám, Janí, to je asi jako třeba plivance z betelu nebo krev. A ona říkala, nebude ti vadit, když si tak asi na minutu, minutu a půl pobrečím a pak budu dobrá. Odprčela mě. Začala brčet a do toho... A do toho jenom tak zlikala a říkala, a já kráva mohla být vždycku. Ale důležité je říct, že potom absolvovala celou Indii, pak jsme... Čili ona se vybrečela jaksi koncentrovaně? Se, vůbec žádný konflikt, pohodový parťáci, dokonce, když nás napadli výrozci ve vlaku, tak jsme jako žili k sobě k zádama, bránili jsme si záda, ubránili jsme se, v Adžantě jsme viděli nádherné památky, nádherná poušť, jako, bylo to krásný, krásný. Vítáme, Jana mě vzala za ruku a říká, tak kdyby jsi mě řekl, že tak měsíc zůstáváme. Tak okamžitě. A když jsme přijeli, tak bylo vidět, že jí to hodně sebralo. A Indie je jiná planeta. Nevím, ale to je krásný. Tak to jste si takhle vyzkoušel na ano, začátku. Ano, a říkám, že ta ženská se nudá všechno. Nevěděl jsem, jak to bude pravdivý, no. Protože se nudala opravdu všechno. Takže... To jste ještě nevěděl, co jí nachystáte. To jsem fakt nevěděl, to nebylo připravené. No. No, tak to je krásný. A druhá věc je, že tak tohle, jste říkal, koliká ta kniha? Osmá. Tak ona asi bude dost jiná než ty předchozí? Je hodně jiná, protože tam vlastně píšu o svých nejbližších, o svých ženě, o svých rodičích, o svých kamarádech, o lidech, který mám rád. A vlastně to je taková i trochu takový ohlídnutí za životem, uklízení si ve vlastních šupíkách. Já bych řekl, že je taková asi nejosobnější kniha, co jsem kdy napsal. Je v ní spousta emocí, ale pro mě bylo jako důležité, že když jsem ji dopsal, tak jsem cítil takový zvláštní tichý klid a radost. A měl jsem pocit, jako, že mám jako hotovo. Říkal jsem Danovi Svátkovi, režisérovi Smutných mužů, jsem mu volal, už nemám co psát. A on mi říká, to vlastně to říkáš s každou knížkou. A paní to četla vaše? Paní to četla. Co říkala? Že dobrý. Nebo ona se tak vždycky jenom, ona nic neříká. Ona se podívá a řekla, já říkám, jaký to bylo. Takhle, jak dlouho nemluví? To je pravda, to je její způsob komunikace, to poznám, jak to dlouho trvá, ale tak jako asi minutku. Jako. Jo, tak, no, tak to jde, já myslím, že třeba několik let už neodpovídá. Ne. Oni tam píšou jenom hezky, jako. Jo. Mimo tý Indie, tu jsem tam taky, myslím, jako... Nějak, popsal. No, když dcera není doma, nebo tak teda... Tak já tam nechodím. Jo, vy tam nejdete? Ne, pro boha. Jo, ale on je úplně zblblej. No, ale z ní, když se ho vemu já, tak uteču potom.
Jo. No jo, to ale měli holky je... v maskerně problém mě nalíčit, protože to jako on se nenechá, jako aby na mě někdo šahal. To ale vám to dělá dobře, ne? Jo, mě to dělá dobře, no. Já vlastně ani nepotřebuju ten make-up, já zabořím takhle hlavu a mám to hotovo. Hotovo. No ne, ale tak... No ne, to je šílenství úplně. No to je zoofilie. Co? Zoofilie. No. Zoofilie, jo. To se tomu tak říká, když se mucká se zvířetem. No to já vím, co to je zoofilie, ale... jsem se chtěl zeptat, kam až to vede, ale... No to nám možná předvede, on to většinou někdy dělá. Daleko. Někdy i k vyrucholení. Jako ale toho neumě. Ptáka teda, ne, nejí. Tak tady to začíná být hustý, já čekal papoušky. Ale tak ono už bude deset. A... Já čekal papoušky a ono se nám to zvedlo velmi rychle. Ono, papoušci se naučí všechno, že jo, ty opakujou po lidech, no a co dělají lidi? Čekajte, nebudeme do toho zabředávat takhle. My jsme se tady sešli kvůli papouškům a kvůli tomu, že mě zaujalo, že když jsou sprostý, takže je dali stranou a někdo říká, to je stejně neodnaučej. A taky je sprostý, to třeba... Jsou taniny, no. Co to je? Pusinky. Pusinky, aha. Yeah. Veď kuličky. Hezký. Ahoj. A může se také zamilovat i do chlapa třeba? Ne. Kubíku, ne. No, běž ode mě. Ahoj, tam se dívej. Tak je to samec, proč by se měl zamilovat? Ne, já se ptám jenom, mě to je jedno. No. Ale můžeme to zkusit, chcete? Ne, ne, nechci. A no, kdyby to byla samice? Ahoj. Samice jo. Samice jo. No, samice jo. Ta by zase neměla ráda mě. Aha. To by zase měla smůlu já u svého partnera, no. Teď jo. Má smůlu on. Nekoukej na mě. No ale vy jste to nedopověděla, že tam máte nějakýho žaka, když jo, ráno přijdete? No to je vždycky já ráno, že jo, pozdě jdu spát, ráno musím do práce, tak slezu dolů, zapnu si tu varnou konvici a s krmením, jo, vždycky. No žakové ty jsou tady krmený hrozně špatně, lidi to krmějí blbě, překrmujou to, dávají tomu lidský jídlo a tam to nám nikdo neřekne, oni vlastně nikdy to nepřiznají a ten žako taky, my jsme tam... Já tam něco matlala v kuchyni, nějaký svačiny jsem dělala dětem, salámky a on tam kouká a říká, masíčko, mňam, mňam, mňam. Říká, to je divný, tak jsem pak druhý den vzala sejra, bylo ticho. Vám, hele, a salámkama ho nesmíte krmit. Ne, vám, vykecal to, všechno vykecal. No, oni to nevědí. No. Jo. A nebo ty dětský, třeba dětský pláč, jeden Amazonián, ten nám brečí jak mimino. Jako si tak... Protože byl na umístěný nějakou dobu, kde bylo dítě. Miminko, tak to tam vřískalo, no a on vříská teďka už několik let pořád. Ale ono to někdy může být trošku vysilující, ne? No už je to jedno, my už jsme zvyklí. Jo. No ne, ale tak ono ještě, když je jich víc, tak se to násobí, že jo? Tak oni si pak vystačí spolu, že jo? Oni si hádají mezi sebou, telefonují si, takže člověk tam nemusí ani být. Zvedaj. Jo, to je pravda, oni se obvolají navzájem. Jo, tak oni si to vyřídějí, že jo? A všechno to vyřídějí. No. No ale tak, a jak to tam je, když on si vyhlídne třeba samec samici? Jako mezi těma ptákama. No. To se nám občas stává, no. Pak se začnou stranit, tak ty většinou oddělíme stranou, aby měli tu možnost být spolu. A... Protože to je zlé jinak, že jo? No, tak to se nám teď zrovna děje v hejnu kakadu, tam to tak nějak začíná vypadat, že se tam dva vybrali a asi nám to tam začnou čistit. Tam je 16 kakadů v jednom hejnu a budeme je muset oddělit, jinak tam za chvíli budeme mít jen ty dva. Oni by to vymlátili? Oni by to vymlátili. A už začali, no. No. Už máme jednoho doma na jipce. Jsem se těšil na papoušky, hele, a ona je to taková, ale... Je to hezký, je to zábavný strašně, je to veselý, to je vtipný. No, se tam nasmějem, že jo, jako... No to věřím, ale tohle to oni, když se zamilujou, tak to prostě okolí... A tak to my už víme, co můžeme čekat, že já umím uskakovat už perfektně, jako ten mě netrefil už hodně let. Netrefil? Ne, to ze začátku jo, ale... A když vás trefil, tak jak vás trefil? No, sekne zobákem, prokousne ruku a... A teče krev. Teče krev hodně, nebo ještě víc. Když je to úplně blbý, tak jedete na šití někam, ale my máme doma teď veterináře, tak on to sečtěje všechno. Tohle dává takový divný zvuky, co to znamená takový... A si to opakuje tady, co povídáte. Oni většinou to nabírají takhle všechno a Ari moc nepovídají takhle na veřejnosti, oni jsou takový konzervativní a oni to pak vyprávějí večer před spaním všechno. Takhle, a oni chodí spát večer? No normálně, to je denní pták, takže večer zalezou. Pokecají si ty věci, co zažili a jdou spát. Řeknou si, jaký byl den a... Jo, žbrblaj, no. A v kolik vstávají? Pozdě,
Oni moc nestávají tyhle brzo. Ne? Oni chodí později spát, jak to máme my. My jim ještě dáváme nějaký krmení večer a většinou ráno se jim rozsvěcí později. My je máme v takovém jednom domečku zvlášť a tam jich je plno a všechno to tam spí. Většinou kolem té 9. hodiny, oni tak jsou vzhůru. A... Tak jsou vzhůru. Tam je klid v noci. Takže vlastně vy nepotřebujete záznamník, protože to večer vám udělají oni. Oni udělají takový ten výběr toho zajímavého. Toho zajímavého, no. Top ten, jako z toho dne. Nemusím to sledovat celý. Vyber takový si... briefing, jakoby, jako i vejcuc z toho dne. No. To si přeříkají a jdou spát. Tak. A pak to opakují podle toho, jak je to baví, nebo jaký to má úspěch. Tak, když to je pěkný a lidi se smějí, a to je přesně ono. Jo, ty ptáci se naučili nadávat, protože je to hezký slovo, že jo, jsme to naučili. No, pak je dali do té zoo. A co udělali všichni návštěvníci? No, začali se strašně řechtat, no. No. A tudíž ty ptáci byli středem pozornosti, to je hrozně baví. Úspěch. Tak opět si potvrdili, jo, to je úplně nejlepší, tohle budeme říkat celý život. No, a teď ty vedle koukali taky a říkali si, tyjo, co to tam žvanějí, hele, ty lidi, jak jako jim tleskají, no tak to rychle pochytějí taky. Pochytějí taky, no. Čili ta pravděpodobnost v té Británii je, že oni to naučí ty ostatní ptáky, že jo? No, a to, my to vidíme u nás tam, jak si to učí navzájem. A jo. Zajímavý je, že třeba tam jsme dali nějaký pejsky nebo jiný zvířata a jak je voláme vždycky na zahradě, aby ušli domů, tak ty ptáci, žakové hlavně, je volají doteď, ale dokonce, jak to tam furt melou, tak se to naučili ty jiný, takže dneska nám třeba volá psa, který už tam není, pták, který vlastně teprve přišel. No ale ten pes ho poslechne, toho ptáka, ne? No, už tam ten pes není dneska. No, ale kdybyš tam je, tak on to nepozná. No, u nás už ne, protože oni věděli, že to tam prostě je nějaký fake. To už... Oni už byli zvyklí, protože to bylo furt, že jo, ale to bylo furt. Znám, přestali jako, poslouchat. Je rodina třeba. I vás, no bodej, to zase nějaký papouk, hele, tak nic. No. Pak si myslíte, že je hluché, jedete na kliniku a ono nic, že jo. Tak to a odkud oni jsou většinou, tady ty, co jsou v Česku nebo na Moravě? To už se tady odchovává. Jo, to už jsou tady vlastní chovy. Vlastně arové jsou z Jižní Ameriky, tohle je Austrálie, ale už se to tady chová léta, takže už jejich prapřeci byli kdysi ulovený někde v pralese, ale... Ale už jsou jako místní. To už jsou prapravnoučátka. No, no ta spí, no. Nespí, ona tady kouká. No ale málo. Ne, ona... No možná na mě dělá takový svůdný pohled. Možná, no, abych to neviděla. Takovej koketní, jako. Tak jmenuje se Lady, že jo? Tak proč jmenuje asi? Se Lady? Mm-hmm. Lady, řekni něco, Lady. Si vás pěkně proskoumá. Lady, řekni něco. To je naše princezna, no, ta byla úplně... Připomíná moje námluvy. Taky nic, jo, prostě. Zhruba stejný úspěch. Lady... Ale hezky se na vás dívá zase, jako já myslím, že když ještě tak 2 hodiny do ní budete hučet, tak to dáte. To vám řeknu jednoduše, za to mě nestojí. Já se urazila teda. Aby pak ještě někde vykládala, co jsem jí říkal, ale... No to určitě. Co? To určitě. To bude vykládat, ty to budeš vykládat někde, co jsem ti říkal. No ona je taková nerudná úplně. Chvíle mám pocit, že jsme spolu na dovolený. No tak co je, tak řekni něco. Podívej, tady mám knížku od pana Formánka. Tak asi to nebude ono, no, zkuste nějakou jinou filmu. A co tadyhle ten váš zamilovaný? No ten tady hnízdí. Ten je ale úplně zblblej, jako. Úplně. Ale vám to dělá dobře, protože ta závislost je totáč. A tak zkuste ho dát jako od sebe trošku, ať vidíme, co bude dělat. Kubičku, co budeš dělat? Zkusí se nocem. Aj. No, když tak se krejte knížkou. Půjde zpátky. On je závislý. On je závislý. Ale nebyl tolik. Když k nám vlastně přišel, tak mu bylo zhruba asi 15 let. A teď mu je 23 let, takže to je dospělý chlapák. No. A on byl taky velmi agresivní. Byl, jo. Ze začátku taky, no, než pochopil, že mě vlastně má rád. Tak na mě taky párkrát zautočil. Čili ten vztah se rodil poměrně tvrdě, ano, ale... My jsme měli tvrdý začátky. Tvrdý začátky, ale... Ale dneska už je to dobrý. Oni ty kakaduové jsou prostě ostrý, jsou agresivní a to je právě důvod, proč ty lidi vlastně k nám ty kakadují dávají. Oni se třeba neškubou nebo nemají nějaký zdravotní problémy, ale oni hrozně útočí a křičejí na ty lidi. A to prostě je o ušní bubínky.
Jo, tak křičí, jo. Dokonce jeden veterinář, ale to už ten už snad nežije, tak takhle choval. Proč asi? Ten takhle choval kakaduji a normálně ohluchl. Z toho, jak řvali, jo. Ale tak když se po něm oženu, tak uhne, ne? Kdyby na mě letěl. No, zakousne se vám do ruky. A když vy uhnete, tak to veme ještě jednou. Ještě jednou? Na tom právě to blbý, protože já utíkám hned rychle, jako pryč. Bez vyzvání, hned, okamžitě. Jo. Nečekám, ne. Tak ona na ní může všechno, když přijde na to, že ho hladím já. Víď, Kubíčku, to jsem já, hele, kamaráde. Se do mě ne, on je sám. Úplně on neví, jako... no, on to nevnímá. On má teď zatměno. Kubíčku, to jsem já. A ono se říká, že ptáci vůbec jsou hrozně žárliví. Co? Tak to o nich platí taky. No teď zjistil, že jste to vy, hele. Dostal takový kukuč, že jsem zihnul já, hele. Udělal takový, co si to dovoluješ. No, přesně. Ještě na mě šáhni a máší. Tak ta žárlivost je přirozená, protože oni žijou vlastně v páru nebo v té skupině a když nemají v rodině ten svůj pár, toho svého papouška, tak si samozřejmě vyberou někoho z člověka jako náhradu. Že oni potřebují ten pár, oni potřebují vytvářet nějakou jako tu přirozenost. Skupinu, ale když tam není prostě další papoušek, tak si vyberou člověka. No dobře, a tak když ho budu mít sám, tak se zamluje do mě, ne? No představa, že jsme doma, on mě nesnáší, hele. Lady možná. Jsem si pořídil ptáka, který mě nenávidí, je divný. A tak to bývá často, ale tak právě to bývá hodně často. Tohle bývá často? To je velmi častý, proto k nám ty papoušci chodí. No to bych řekl, tak si leď, kam potřebuješ. No přece nebudu doma s nepřítelem, ještě mu nosit jídlo, hele, a starat se o něj. A k veterináři, jestli mu není špatně. No, tak to je. Je to tak, jo? Jo, a proto. A proto je pak dávají k vám, že oni jsou u někoho, kdo si je pořídí a oni ho nesnáší. Může se to stát, no. Čili ráno přijdu a mám ho ve vlasech, jo. Ono to není úplně jako hned, protože ty mláďata, ty mají prostě toho majitele, ten se o ně stará, to jsou jejich mazánci, to jsou takový děti. A pak to přijde, ale to je opravdu klidně den ze dne. Večer se spolu mazlej a najednou ráno tam člověk přijde a má ho zahryzlýho v ruce a neví, co se stalo. Pak prostě se divěj, volaj, proč, ale on dospěje, hormonálně prostě dospěje, změní se, pak se na ten svět podívá trochu jinak, no a začne si to tam rovnat po svým. No dobře, když tam jsme sami dva, tak by mu mělo dojít, že je na mě závislý. A když mu nejste sympatický, vám tadyhle národní výbor přidělí babu nějakou a vám se nebude líbit, tak co? Blbý, no. Tak zatím to takhle není, to je ještě horší varianta. To je ještě horší varianta. Pambu zaplat, že to tak zatím není. No ale to je stejný, my pak jdeme do krámu někde nebo k chovateli, koupíme nějakého druhého samici, takhle mu ji tam vrazíme, podívej se, tady máš boženku, tady máš pepínku. On se na ní podívá, řekne, tohle jo, to si se teda nepředved, no. Jo, no a je to malé, to... že jo, ani ty ptáci k sobě nejdou. No a my se snažíme se jim tam vecpat taky a třeba se to nepovede. No a kolik se vám jich tam tak spáří z toho množství, co máte, jakože vytvoří ty? No málo. No. Málo? Z těch kakadů vlastně se tam vybralo, teď se tam vybírá druhý pár a je těch kakadů tam teďka 16 momentálně a u aru máme jeden pár. A kakadu nenapadají ty ary? No, oni nejsou společně. Nejsou. Aha. Bejvalo to, když jich nebylo tolik, ale ty ary mají rádi klid a to jejich řvaní neskutečný, prostě nedávají to. Jo, on má i takový urodivější výraz, jako takový divočejší. No, tak kdyby... oni zvojenou, když si hrajou, oni se třeba zavěsí za lano, vzhůru nohama, houpou se a řvou u toho. Oni se baví prostě tím řvaním. Řev je radost tam u nich, u kakadů. Někdy to je vztek a někdy to je radost. A jako většinu dnes si tak řvou jako? Jo, občas si zařvou, no. A pak všichni najednou, hromady, třeba. Takže tam máte koncert. Ježišmarja, to je docela nápor, ne? To je, no. A nervy. A no jako... Ne, to je můj orchestr. Já vím. Oni začnou a já jim začnu dirigovat a oni ještě o to víc začnou a je to baví. Tak, samozřejmě, Víčku. To je druhá cesta, že člověk do toho úplně propadne, ale představa pro mě, že teda mě tam takhle 16 kakadů řve celý den. To je docela... celý den, jenom několik hodin. Několik hodin, no. Tak to je dobrý. Je to tak? Hodně Morava, tam je i teplý prostředí, to podnebí je lepší, my to tady máme ostřejší a líp se jim tam zimujou a prostě umíme to, no. Jo, to jsem nevěděl. Jenomže pak si to kupují mazlíčkáři, kteří se kupují toho jednoho, nepovede se to a tím, že jich je hodně, tak se to někam potřebuje sbírat a vlastně my jsme
tady máme takovou společnost Lagunu a to je takový jako přístav pro ty papoušky v nouzi. A když už je to jo, hodně špatný, tak buď tím se snažíme poradit těm lidem, jak z toho ven, a v nejhorším případě i si je tam berem. To je, když přijdou o majitele nebo se něco stane.